Tak dneska vám ukážu, jak tak asi vypadá normální školní den Vietnamce. Enjoy! Čaute lidi, tady Fila, jo? A takhle nějak začíná můj školní den. Každý den stávám v 5.30, ano, a pak prostě nasnídám si. Mám spousta času, než začne škola. Jdu si zacvičit. Jako pravý top G, dýchejte vzduch, jo? A cvičte každý den jako já, jo? U ty ukradnuje mozí! Přečtu si nějakou knížku, jo, protože vzdělávání je velice důležité. Máš tu knížku obráceně. Velmi důležité, ano. Co jste si mysleli? Jsem takový člověk. Stávám těsně před školou, jo. Škola začíná v 9, tak prostě stávám v 8.55. Tak, jde se do školy, jo? Škola začíná. Jsem tak rád, že škola začíná od 9, jakož nejsem žádné ranní ptáče, jo? Are you sure about that? Že mě to takhle vyhovuje. Díky školu. Jdeme! Za 5 minut začíná škola, tak si musíme pospíšit, jo? Tak všichni viděli, jak jsem tlustej. Tak, hotovo, jo? Vidíte mu krásný Asian outfit, jo? S tím vlasama se nedá nic moc dělat, jo? Kromě tohle. A jde se do školy. Tak, dal jsem si snídaně, jo? Klasika rýže, jo? A... Hele, králík. Nebojte se, není kýtlu, jo? Je to chábr. Prosím, pomocte mi, už mě nerbaví každý den s rýži, s tímhle šikmo očkem. A druhou misku si bereme do školy jako svačinko, jo? Žádný Vietnamec nepřeže ani jeden den bez rýže. Tak si bereme do školy tejto, abychom měli sílu studovat, jo? Rozumíte? Tak dáme to hezky do brašny, jo? Tam mám s sebou noťas, víte co? Ty mám i... Tak dáme, pánové, jelikož nám nezbývá moc času, tak si zapneme hudbu, jo? Tak a jsme ready jet do školy, jo? Jdeme! Dneska je moc krásně, dámy pánové, ideální školní den, jo, až na ty silnice, jo. Je všechno krásný. Tak momentálně jsme ve škole, jak můžete vidět, jo. Jsem teď zjistil, že naše škola vypadá celkem jako Minecraft domeček, že by tuhle školu postavil Studio Moon TV. A pojďte se mnou checknout školu, co tam máme, jo. Chodím tady na všem, pošle MO jako Vysoká škola ekonomie a management. Ze mě bude inženýr z večerky, chápete to? Tak, tady jsme u školy, víte co? Když se chcete dostat do školy, tak musíte mít kartu, jo? Já to mám v peněžence. A když nebudete mít, tak asi máte smut. Tak momentálně už jsme ve škole, dámy pánové, jo? Tady máme i logo školy. Jak to svítí hezky, co tam je vzadu, jo? Tak vítejte u mě tady ve škole. Tady, jak můžete vidět, máte gauče. Moderní, všechno moderní, ano. Kdybyste se nudili o přestávce, tak si můžete dát šlofík tady. Už začíná škola. Tady máme televizi, která nám ukáže, do jaké učebny máme jít, jo? Tak nejdřív si pustíme Netflix, ne? Na přednášce můžeme mít i noťas, jo? O tomhle se nám na střední mohlo jenom zdát přesně jako tenhle slogan. Život začíná tam, kde končí strach. Tady nám pan profesor ukazuje, jo, že pokud nám chybí peníze, tak si je máme vytisknout. A nejvíc se vyplatí, pokud vytiskneme tyhle dolary, jo? Protože české koruny teď padají inflace, víte co? Ve škole tu máme i knihovnu, studovnu, jo? A pokud byste se nudili, tak tu máme i klub. Oh yeah! Jej. Ne, dělám se srandu, dámy pánové, jo? To asi nebude ten klub, co si všichni myslíme. Naše škola má i výtahy, má to vaše škola nebo ne? Nemáte ty máš málo peněz. Můžete vidět, moderní, všechno máme, jo? Tady máte zrcátko. Můžu vidět, že jsem velice sexy, jo? Krásný outfit, jo? Za milion dolarů, jo? Naše škola vede i do podzemí, pojďte se podívat, jo? Pojďte se podívat, co tady dole máme, let's go. To kde to jsem? To možná tahle cesta vede do tajemné komnaty, jo? Za chvíli budu muset použít hadí jazyk. Pinčinin! Pinčinin! Tady jsem ještě nikdy nebyl, jo, ale... Posilovna tu máme taky, klub, jo, studovna, knihovna. Tak si pojďme čeknout, co tam je. Oh,
Naše škola máme i vlastní studio, jo, na podcasty, na videjka. To se na podcasty asi nedělá, a to je jedno. Tady vznikají veškeré startupy, jo. Brzy jim řeknu o svém startupu Hruška, jo, která bude konkurovat s Apple. Ze mě bude šikmokej Steve Jobs. Tak teď mám dlouhou přestávku 2 hodiny, než začne další přednáška. Tak si půjdeme do IKEA, jo, protože kousek tady je IKEA, kde si můžete dát skvěle meatballs, brácho. Asi 10 kroků od školy, tu máme hned Lidl, jo, takže o přestávce, kdyby někdo měl hladík, tak i Lidl to jistí. Lidl, moje první volba. Ne, to prostě říkali kou. U školy máme dokonce i Lidl, jo, takže možná za chvíli nakoupím i zboží do večerky, jo, a pak pojedu domů. Ne, vlastně do IKEA ještě, pojďte. Tak momentálně už jsme v IKEA, dámy pánové, a jdeme na obídek, jo, let's go. Hej! Vypadá to báječně. Počkat, co to je? Počkat, co to je? Tak zkusíme tomu dát šanci. Ale se fakt nedá žrát. Aspoň, že jsem na každou situaci připravený, jo. Tak za chvíli zase začíná škola, jo, ale nejdřív si jdeme, jo, dát šlofíka tady. Máme tu dokonce i svačinku. A koukejte, i vanu. Tak si dám nejdřív sprchu a možná se ještě vykadím a můžeme se vrátit. Tak už jedeme do večerky, dámy pánové, jo. Už je po škole, jo. Už jsem vám nic moc nenatočil, jelikož je to divný na přednášce, když vytahuji zrcadlovku a tam natáčet jako psychopat, jo. Takže už jedeme do večerky. Škola byla dobrá, samé jedničky, jo. Ne, žádná jednička nebyla, ale... Dneska žádné testy nebyly, ale už jedeme do večerky, takže let's go. Momentálně jedeme rychlostí Piráta silnic, jak tady, jo. 15 km hodině. Ty cesty jsou úplně zasekaný, jo. Začíná léto, hned všechno musí vykopat. Hajá. Tak už jsme zpátky ve večerce, dámy pánové, jo, škola skončila. V tomhle videjku jsem vám chtěl jenom ukázat, jak vypadá můj normální školní den Vietnamce. My Vietnamci nejsme jenom 24/7 zavření ve večerce, ale chodíme sbírat i jedničky do školy, jo. Momentálně studuju na Vysoké škole ekonomie a management, jo, jelikož se zajímám o marketingu, víte co, jak selovat, jo, tady zboží, aby to jelo hezky. Vybral jsem se tuhle školu ještě z dalších důvodů, například je to velice flexibilní, jo, takže mega stíhám večerku i školu zároveň, víte co, na ty přednášky úplně nemusím chodit, jelikož my máme online školu, můžu si vybrat, víte co, prostě učitelé jsou lidi z praxe, po celém školním roce můžete si kdykoliv vybrat, kdy chcete jít na zkoušky, že je to úplně chill, že a zítra zase do školy. Já na ty přednášky rád chodím, jelikož kdybych nechodil do školy, tak bych byl tady zavřený ve večerce a to nechci, jo. Takže zítra zase běžím do školy. Kdybyste ještě nenašli vaše vysněnou vysokou školu, tak přijďte ke mně, budeme chodit, budeme spolužáky. Kde jste? Mám se obsloužit sama? Jo, zbězí paní. Sejdeme večerce zase, pojď nakoupit, baby, jestli máš čas. Doufám, že máš cash, cože, co chceš, bez peněz do krámu ne.